Takže vítejte, dámy a pánové, u prvního videa, prvního pohledu na hru Jurassic World Evolution 2. Je to lehce netradiční video na tomto kanále, ale uvidíme, snad to půjde. Jak vidíte, nemám tu zatím nic. Hru hraju prakticky poprvé, jsem v tom absolutní nováček, takže uvidíme, jak mi to půjde. Asi bych začal kampaň, klasickou kampaň a tak. Asi bez dalšího protahování se na to můžeme vrhnout, jej. No asi začneme na začátku, jak tak na to vypadá. Asi nic jiného nemám, tak co už. Is a wasteland, devoid of anything but the most extreme examples of life. But creatures once thrived in these lands hundreds of millions of years ago. Given the geological history that we're dealing with, dinosaurs walking among the tumbleweeds isn't that much of a stretch. The current situation, where dinosaurs are running wild, is untenable to those in charge, well, those that think they're in charge. So we're left with a problem or an opportunity. This is where you come in. They've ignored my warnings before, but maybe this time with you, it's going to be different. I'm willing to embrace the uncertainty. Tak, měli jsme tady krásnou scénu a jsme tady. Co kurňa dělat? Dobrý, tušu mlčej. Výborně. A jsme v Arizoně mimochodem. Dáme opáne, jsme v Arizoně. A postavit, kolik stojí? 10 000! Jinak mimochodem mám 3 miliony na účtu, že na svědání, takže pak čus jedu na dovolenou. A postavit? Tady? Tady to chci postavit. Ne, musím to postavit tady. Máme tutoriál. Úžasný, dejte mi cestu. Mlč! Mě zajímá. Mé 3 miliony. Mé 3 miliony jsou v kelu. Aj. A to nechci stavět, mně se tady nelíbí, já to chci postavit tady. Očividně nemůžu. Vím, že nemáš cestu. Měl postavit cestu, ne? No, tož, hotovo. Nemáte cestu, nemáte cestando. Jestli než cestu, vždycky rovnou. A já. Nechci cestu. No, potřebuje generátor cestu? Ticho, buď ovne. Bože můj. Já řídím vrtulník. Já letím. Teď se tutoriál nepotřebuje. Co, hraju to poprvé? No hraju, ale tak... Oj. A můžu fotit. O, já lítám. Já lítám. Kdo by tak nevelmi řekl? Já vím, ale tak hej, co už. To je výkon. Stroj tohleto. Tak jo, čus, hoši. Berte si, dělejte si s dinosaurama, co chcete, ale čím na Hawaii, Bugs, čus. Já se nemůžu. Trochu vejš, jste úplně vejš, šefe. Hele, to je tamhle. A to bude dobrý. Já jsem pilot vrtulníku, já jsem real bartender. Počkej, klesnem dolů. A točíme to. Myslím Rko. To je moc daleko, očividně. Jak přiletíme blíž, šefe, nás si nevšímej. Asi nevšímej, já tady jenom projíždím, víš jak, já si tady jdu jenom fotit. Můžu přistát? Nemůžu, to je škoda. Čeká, natočíme se. Aj, dobrý. Čus, ne? Čus, ne? Jefe. Aha, dobrý, to je aim. Spinka. Počká, tak jak z tohohle vylezu? Chci odsud pryč. Moment. Jdem tebe. Počkej, já potřebuji se trochu natočit. Pojedem takhle a
praštíme s tebou někam sem, to je dobrý. Já to chci vidět. Vrtulník se nám tady teleportoval. Ať to je. A pím, ne? Proboha. Jsem v životě nehrál a vím, jak se tohle ovládá. Koukejte na tu. A teď si tě vypadají názvy těhle vrtulníků pořád. Jděte na něj. Chňop. Je to nějaký velký Yoshi? Nechycej mi do toho. To je nějaký velký Yoshi pro něj? Ale tak co já jsou? Tak kdo jsem, abych soudil, že? No, ale není to nějak moc, pánové? Nebylo by lepší auto? A i když, jak tak koukám na ten terén, asi ne. Opatrně ještě, opatrně. Co mu děláš? Proboha živýho. To je on čo. Co se ti nelíbí? Aby řekl, že se ti to líbí. Tady líbí. Koukejte na něj. We couldn't save that baryonyx, but we can certainly help this one. No jo. Se to oblíží tady. Jak nemoc nevypadá, že by byl. To 3 hvězdičky. Aha, ty chceš nažrat, co? Počkej, co dostaneš? Co žereš? Ryby žereš. No já vím, že žereš ryby. Kam ti to dáme? Někde to bude hezký vidět, počkej. Ti dám sem tady, to je strašný. Dobrý, pojď. I bišty. 24 ze 24. Máme tady bránu? Máme. OK, táta, dostali jsme jeep. Aha, jsme pány světa. Max Shoes, odjíždím na Floridu. To asi nebude fungovat. Takže kdyby to auto zatáčelo. Dobrý radio, šéfe. Dobrý. Cčkem. Jdem. To je na kanáli. To je nějaká koubojka nebo něco. Ježko, jak příšku. Ježka. Podívej se na něj, co si o něm myslíš? To se ti nelíbí? Co ti nelíbí? Ačkat? Dáme si Cčko a jdem. To je dokonalý. To je jak si nejsou člověk. Neboj. Dobrý. Auto nebrzdí. Kristova noho. Pohodě. Klidu, Pepe. Klidni se, jo? Klidni se laskavě. Dostaneš šťavku. Co je? Rok? Teď chceš pana Roka? Počkej, dostaneš takovýho Roka. Jasný. A to je všechno, co ti vadí, jo? To je shooter. A ti sem pošlu toho Dwayne Johnsona, nebo jak se jmenuje, to bude dobrý. Počkej, dostaneš shooter, počkej. $1000 dostaneš shooter. Předražený shooter, ale tak ale to se... Nějak... Shooter ke shooterům. Shooter k shooterům shooteruje. Počkej, to se otáčí. Máme také kámen, ti jsem dal. Bude ti to stačí. Stas jeden kámen, bude ti... Dostal z kámen, co stojí $1000. Bude ti to stačit? Jaký je tvoje pole působnosti? To, co si stěžuješ, když jsi ještě nedošel tam dozadu, tak tam běž, ne? Mezi. Učkej. No. Ačkej, já se na ně chci koukat. Koukejte se na nej. Není to cukráš. No jo, to je cukráš. Dostaneš screenshot. Počkej, ještě vědět, tak se to dělá. Out? Pes? Jak se to bude dělat? Uvidíme. Tak co šéfe, počkej, to jsem nemusel dělat. Co šéfi, spokojenost? Jak nespokojenost? Ještě mám nespokojený. Ještě bude nespokojený malý, počkej, dostaneš víc šutrů. Tak kde jsi?
Mně zmizel dinosaurus. Ne, mně zmizel dinosaurus, no, tady jsi. Tady jsi. Spokojenost? Jsi spokojený? No, máš tady furt málo kamene. Tak já ti dostaneš šutrem. Šutrem do police dostaneš, jestli se budeš ještě chvilku stěžovat. Ne, dostaneš. To pootočím. Dostaneš. Ne, já to pootočím takhle. Polej šutr už. Odejvančo. Jsi spokojenější? Přímo přešciftem jsem ti dal šutr. Jsi spoko? Ještě chce šutr. Kolik těch šutrů chceš? Budeš mít takových šutrů, že se nehneš. Ne, to se ne. Jaký decentní kamínek. Můžu to přiblížit víc. Tady dostaneš kámen, který nebude vůbec vidět. Jsi spokojený? 16%? Dostáš kámen, Dostáš už kámen. No, co si stěžuješ? Než víc, další kámen. Ne, dostaneš kámen. Budu ti to dávat furt na jedno místo, dokud se ti to nebude líbit. 18%. Vybíravej! Jak něco. Dostaneš víc kamenů. No, dostaneš šutr. No. Proč není spokojený? Hade? Co chceš? Co tohle chceš, co? Dáme nějak... Nebo se mi to dávat nechci. Jsem zdrhne. Ne, zdrhne. Uděláme to inteligentně. Trochu to povotočíme. To přiblížíme a dáme to... sem. Na prči, přesně to jsem nechtěl. Hoši, vy? The task? Je tohle. Jasný? Pokud si nerozumíme, když tam máš problém, najdi a uklidni. Tak, vím, kde je tricerat. Zvířátka! Triceratopsové. Můžu na vás ťuknout? Já na vás nemůžu kliknout. Asi bych vás měl uspat, co? Tak dejte mi vteřinku, já se zaletím. Pro můj osobní vrtulník. Jefe, startuj to a letíme. Máme tedy úkol uklidnit dinosaury. Jestli za to dostanu zaplaceno, tohle je nejlepší práce mého života. Ale tak co už. Vyfotíme si je. Já si je vyfotím a dáme si je do galerie. Moment. Tohle, poletíme trochu dolů. $46,000? Peru! Si to sejerte. Pio! Headshot. Lehni. Toč to na YouTube! Ale co já si dělám? Piu! Levej jak šavle. Piu! Kurník šuplík. Dostal. Kurně to je... Ačka, to musíme doletět. O, Kristovano. Ať ne? Ne, Ečko, Erko. Kde seš, tady seš, piu. Headshot, nice. Ty? Půjdeš... To je dobrý nápad. Máme to, stop. Počkej. Ty nic. Máme zde problém. Máme zde jaksi problém a to je neexistující ohrada. Takže dejte mi chviličku. Já tady dotvořím ohradu. Teda doufám. A když to teď pustím, tak tady máme pána na odvoz, určitě. Ty nechrápeš, počkej. Vrtulník! A sem! Máme tady nevyřízený účty, toč to! Máme tamhle nevyřízený účty, ten had neusnul. Je, máme tak. Erko.
to zbrání, já nevím popravdě ani co to je. Takhle jasně. Aha. Spí, dobrý. Dobrý, zmiz. Já vím, počkej. Já už jsem to udělal. Já už jsem před tutoriálem, víte jak. To mám hotovo. Bránu mám, feeder nepotřebujeme. Šrádlo jim dávat nemusíme, oni se nažerou. No jo, jenomže, co oni potřebujou? A ty? Ale pokryje celou tuhle oblast, koukejte na to. Já jsem to dobře vymyslel. Na to bylo předpřipravené, ale to už je jedno. Řekni mi své pocity, co si o tomhle myslíš? Zase, nech to auto bejt. Státe vylítnu a to nechceš. Ale to ne. Šefe, co potřebuješ? Nevíš. To je problém. Já myslím, že to budete mít malý. Jako pro... Záleží, jaký jste pohlaví, jak to zjistím? Jsi král? Počkej, auto, kde tě máme? Šefe, kde seš? Tady seš. Ty, já ti dám táska, budeš očíhnout, nebudeš se opravovat, tady se prostě otoč. Ježíši Maria. To dobrý, to ti daj v jízdě. To já jsem, ještě, jako, nechci mě říkat, tu bránu zavírejte. Tu bránu zavírejte, to bude dobrý nápad. Líbí se ti tady? Já nevím. Ale věř mi, nejsme jako v Číně, tady se ti nemusí líbit. Pokud se ti tady nebude líbit, to jsou zvířata, tady to je větší než auto. Pokud se ti tady nebude líbit, uděláme vše pro to, aby se ti tady líbilo. A tak to. Hala. Vaši, ona se jim tady líbí. Mleč. Vidíte? Vidíte, jak je skvělý umět zastavit čas? To je prostě schopnost, kterou bych chtěl mít. Zastavit čas. Co je? Čumírnu. Nebudem tady dávat čumírnu, když tady chudáci zvířata umírají na žízeň. Sakra práce. A co náš kolega tady? Co ty? Jak seš na tom? Jsi spokojený? 100% spokojenost. Spokojený jak nikdy. Venku? To byl hnus. Tady je to nádhera, že jo? A popka. Jedna hvězdička? Je to živej dinosaurus, co po mně chceš? 0 lidí zabil. Škoda, to se musí změnit. Aha, přepínu. Šipkama? Šipkama. To si vyfotím, to půjde. Ty půjdeš na náhledovku, šéfe. No ježišku, na křižku. Koukejte se na něj. Není roztomilý. Dobrý. Chybí ti něco? Skoro. Čkat. Já mám shaderem. Já jsem si až teď všiml. Já to mám shaderem. Já jsem nebyl, já nejsem schopný udělat no, ty zase. Já víš, kolik mě stojíš na opravách aut, ty magore? Ty jsi radši vydělal, ježišmarja. Dveře, no tak, čem se museli zvednout mandle? Spokojený, no koukněte se, jak se v tom rachňoj. No koukněte se na ty potvory. Počkat, Erko. No koukněte se na ty potvory, jak se v tom rachně. No jo, koukněte se na to moje stotní zvíře. A říkal, že se jim to bude líbit, a to zvětší. A jim to zvětší. A jsou spokojení. Oni rádi kytky. Oni nemají rádi kytky. Aha. To už to vysvětluje. To už lecos vysvětluje. Oni nemají rádi. A co do něj ťukáš? Máte zdravotní pojištění, hoši? No já si myslím. Oni rádi kytky.
to jsi taky mohl říct, co? 100%, no spokojený jak nikdy. Super, co bude další úkol? Dostanu už konečně prachy. Z mých 3 milionů je to. Papadá. Ping, ping, pau, ping. Bum. To bude, se mi říká, že tenhle rok bude ošlapaný jak něco, ale tak co už. Stavějte rychlý. No, tak to. Oh. Galerie. Se bude moc koukat na lidi, kucí. Kucí, vy se budete moc koukat na lidi. Přijedou lidi. Budou vydělávat prachy. A já? Pořídím domů. Trošičku a rovnám. No tak, co už. Co už? Jestli tam nepůjde postavit cesta, já to budu muset zničit. No proto. Je to křivý? Nešlo to dát rovně. Jako možná šlo, ale tak co už. Co jsou? Estetik? Ne. Je to trochu křivý možná, ale takhle co se dá dělat. Nemůže mít přece jenom všechno. Co? Lidi, budeme si kupovat zaměstnance. Kde je hlavnej? Ty jsi hlavnej, tebe koupíme. Třeba vědce. Kde je dobrý? Ty seš úplná tuška. 300 háků nemám. Kupíme tebe. Ano. Kupíme tebe. Ale to se mi moc nechce, jsi drahá jak čert. Dobře, co na to potřebujeme? Ticho buď. Takže, máme expedici, tady už nám letějí borci. No, borka. Paní. Odchytávat stegoše, stegosaury, co jsem tak koukal. A já se chci podívat. Dobrý, ne? Se chci podívat. Velký máme okruh. To je všechno? Ale je všechno, co mám. A tady mám udělat rezervaci pro dinosaury a dáte mi kolik? 20 metrů čtverečních? Dobře, půl kilometru čtverečního, 3 hektary? A víc pole, který mám před barákem, sakra práce. Tak, teď to říkám, ne? Máme stegosaury. Kolikrát? 4. No, proč? A give me 2 minutes. 2 minuty, to bude dobrý, ale já si stopnu čas, kam je dáme. Ale čas v plánu nebyla v plánu, nebudeme dávat Triceratopsům, dáme. Tady uděláme výběh, ok? Ne, sem a sem. Tak, zastavíme čas, protože máme kurňa problém. Už to letí. Už to letí. Do pytle. Takže uděláme to, že budeme potřebovat rozvodnout. Tak. Tohle je 100% dobrý nápad a kdokoliv řekne, že tohle není dobrý nápad, tak ale že. Počkejte, mě tady přistanou vrtulníky, tak. A okamžitě jeďte zkontrolovat. Já vím, nemáš tady přístup k elektřině, já vím. Co potřebuješ? Benzín? Tak. Já vím, že potřebuje benzín. Resmov. No, to bude, stačí na nějakou dobu. Pak to nebudu mít problém. A zatím se nám tady dokončuje plot, nemusel se bránou. Tak co se ti nelíbí, kámo? Krom toho, že nemáš plot. Zastavíme to. Já potřebuji vás být víc, ale kámoš letí. Juj, vycáte vodu, nějaký kytičky a tak. Voda nebude problém. Vodu dostanete. Já si teď nejsem jistý, kde je přesně. V jakém prostředí žili Triceratops? Stegosauři, pardon. To můžu dát, tak to dáme takhle sem. Bažina to asi úplně bude, jako tady u kolegů Triceratopsů. A to máte výběh jak hovoru, já vám ještě něco předám, když tak. Nějaký bobulky by to chtělo. Aha, fruit a fiber. Co ti chybí? To mi nic nechybí.
Ty jsi happy jak dva grepy. Ale prosím tebe. Není pravda. Máme hotový plot. Nestěžuj si. Dangerous. Nejsou agresivní. Mám uspat? Plot je hotový, jsou v plotu. Jsou v plotu. Jsou v klidu. Co potřebuješ? Co se ti nelíbí? Čekajte, čeknu, počkej. A lidi! Máme tu lidi! Máme máme lidi! Člověk! Ne. Člověk! Kde je auto? Já mám auto. Já mám auto. Brci. Auto. Mám pro vás úkol. Mrkni se tady na toho borca. To za prvý. A za druhý. Já jim tady dám tohle. To bude dobrý nápad. Takhle tady. Jo. A kde je auto? Tady je auto. Až vám dám další. Jo, galerii. Ty další galerii, tak to. Ne, já jsem to udělal příliš blízko cesty. To snad ne. Dotočit. To snad ne. Menší problémy s triceratopsy. Teda stegosaury, kurde drátek. Jak všechno je v naprostém pořádku. Jak všechno je v naprostém pořádku. Jen menší vzpoura. Jinak vy jste šťastný. Vy jste šťastný. Jak nikdy. To je dobře. Jenom se stala menší vzpoura jinak. Co s váma? Tatohle máme osvědčené triky. Dobrý. Vidíte? Tohle se říká respekt. Dobrý. Actually, 80 000 za fotku? Let's go. Počkat, co? Písečná bouře? Máme, jak vy jste na tom vlastně s tímhle? Jste spoko? To je velký provázení. Máme tu písečnou bouři. Přečkej písečnou bouři 1 minutu. Pohoda, šicaj, klidu. Pohoda, klidu. Je. Jo. Koukejte na ně. Já jsem spoustu, pardon. Je to v pohodě, jenom se chce. Jasně. No. Jasně. Task for you. Uspat, dělej. To je pro tebe tuhle věc. Pohodě, situace je naprosto pod kontrolou, dámy a pánové. Vše je v naprostém pořádku a pod kontrolou. Víc sami, podívejte. Dobrý. Vem ho, toho, čeho jsem. Třeba, nevím, jsem tady ho utop. Neutápí ho, dinosaurus stal moc. Že se ti chce lítat v takovýhle bouři. Vím, proboha, však to. Nemusíš mi to... Šive. To jsou informace taky tohleto. Píseš, dobře, stále trvá. Nám tady bere dinosaur. Našeho Baryonyxe. Kurde drátek. Dobrý, píseš na bouře končí. Vrtulník nespad. Já myslím, že tohle to bylo velmi úspěšné. Situace byla vyřešena naprosto. Pán je spokojený na 100% a pokud ne, co jim přijdu, jste takový flak, ne? To neviděl. Area. To je area. Jsem našel Areu. Jak byste na tom s Areou? Area ideální. Jste na tom? Jste dostali hodně prostoru?
Máte Ariu moc velkou, ta 56%, to ty jste spoko. Máte to objevený celý? Nemáte, jsem mohl udělat poloviční. Hotovo? Mission completed! Tadada. Tadada. Continue it. Arizona was secure. The dinosaurs were safe. Finch and the DFW had what they needed to keep the bureaucrats off our backs. For now. But the future, that was something completely different. To je vše? To je vše z první mise? Mise první dokončena? No nic, dámy a pánové, toto bude pro tohleto lehce netradiční video na tomto kanále. Asi vše prozatím. První mise úspěšně dokončena. A uvidíme se v senátu druhého dílu, pokud tenhle bude mít dostatečné ohlasy. A pokud se mi to nahrálo, samozřejmě, takže mějte se co možná nejlépe. Snažte se, aby vás za tu dobu, než vyjde druhý díl, nic nesežralo a zatím nazdar.